Druhý plzeňský obvod zve širokou veřejnost v neděli 2. června do volnočasového areálu Božkovský ostrov na druhý ročník akce s názvem Dětský den. Těšit se můžete na vystoupení klaunky Pepiny, žonglérskou školu či skákací hrad. Připraveny jsou oblíbené dílny, malování na obličej nebo tvoření zvířátek z balónků. Dobrovolní hasiči na akci představí svou techniku. Nadace sportující mládeže připraví soutěže ve sportovních disciplínách. Děti si budou moci na akci vyzkoušet například florbal nebo skákání přes mini překážky. Součástí odpoledne jsou v letošním roce opět dětské běžecké závody. Vstup na akci je zdarma. 12. června v pražské Lucerně proběhne výjimečná akce, na kterou přijede jeden z nejrespektovanějších duchovních učitelů, Gurudev Shri Shri Ravi Shankar. Setkat se s ním bude moci veřejnost osobně na přednášce Yoga pro mysl – vnitřní stabilita v bouřlivé době. Lístky je možné již zakoupit v předprodeji na portále GoOut. Hned čtveřice fotbalistů Viktorie Plzeň se vešla do nominace reprezentačního kouče Ivana Haška na nadcházející mistrovství Evropy v Německu. Dres s lvíčkem na prsou oblečou obránce Robin Hranáč, záložníci Pavel Šulc a Lukáš Červ a útočník Tomáš Chorý. Atletky Škody Plzeň ovládly i druhé kolo extraligy družstev a získaly mistrovský titul. Ve Zlíně zářila především Linda Suchá v trojskoku, která předvedla nejlepší český výkon za posledních 8 let. Hned svým úvodním pokusem dolétla až na 13 metrů 84 cm, čímž si posunula své 4 roky staré kariérní maximum o 18 cm. Fotbalista Ibrahim Traoré po ročním působení opouští Viktorii Plzeň. 35-letému záložníkovi z Pobřeží Slonoviny končí se závěrem sezóny smlouva a na západě Čech nebude pokračovat. Plzeňský klub o tom informoval prostřednictvím tiskové zprávy. První posilu hlásí po skončení sezóny házená Kynžvart, tedy druhý tým aktuálně skončeného ročníku MOL ligy. Západočešky zlákali do svých služeb tureckou reprezentantku Betil Kararslam. Střední spojka, která naposledy působila v Ankaře, má bohaté zkušenosti nejen v reprezentaci, ale také s Evropským pohárem či Hvězdnou ligou mistrů. To je pro dnešek už vše. Nenechte si ujít následující pořady naší televize a mějte krásný zbytek dne.